No já myslím, že proto bychom si právě rozuměli. Já jsem si vždycky říkal, já myslím, že s tou paní Rotrovou, abych si rozuměl, nehledě k tomu, a pak jsem se někdy dočet, že ráda vaříte. No strašně ráda. To já bych vás uměl odměnit. Věřím. Já strašně rád žeru. A chválím. Já chválím. To je ideální. I za chleba s máslem. To je skvělý. Chválím a jako nestydím se chválit dlouho, ještě to připomenu, že ten oběd byl a tak dále. Projevuju jaksi spontánní radost, když vidím to jídlo připravený. Jako se mnou je radost. Mě a já to i hezky připravuju, že bych řekla. A to jsem koukal, že vy jaksi to máte ráda jako proces to vaření. Že bylo, že i nakoupit si na to. Jo. Ano, přesně tak. To v tom bych vás podporoval ohromně. No nevíš, jako vybíráte, kterou mrkev, jo? No, někdy sáhnu vedle, ale většinou vyberu dobře. Jo. No, mám osvědčený firmy a potraviny, které ráda kupuji. No, vyvaříte jako v turnusech nebo pořád? Pořád. Pořád. Jo. No, to je fantastická hodnota. Denně. Denně? No. A třeba někdy několikrát? No. Snídaně a oběd. Někdy večeři, když je manžel pryč, tak se odbudu na oběd něčím a vařím večer. No to je úžasný. Ale na tom nic úžasného není. Je. Proč to tak jako obdivujete? No na já to obdivuju. Ten normální. Ne, já to obdivuju, protože to děláte jako součást nějakého svého normálního jaksi potěšení nebo záliby. Jo. Pak jsou ženy, co vařejí pod knutou hrůzy, že jo. Že vedle sedí grizzly, co chce jíst. A pak jsou ženy, které žijou ve šťastném svazku svobodným. Je to na nich, jestli vařejí nebo ne. No a tak jsou období, kdy se dlouho třeba nevaří a tak dále. Že jo? Ale jako já nejsem zas tak jednoduchý, že by mě stačilo jenom jídlo, ale je to dost určující. Je to důležité. Je to důležité i sedět u společného stolu a, no, a jíst spolu. No. Tak je to příjemný a já dělám i rodinné obědy v neděli, jo. Někdy i ve všední den a je to hrozně příjemný, když ta rodina sedí u toho stolu a povídá si takový trošku italský, bych řekla malinko, ale řecký až ne, to už je moc, už jo, je ale moc, italský bych řekla trošku. A musím říct, že začalo to tak, že mi pozvala Hanka Zagorová na její vánoční koncert do Lucerny jako hosta. No a tak, jak mi přijalo publikum a po těch dvou letech, a to bylo tak něco fantastického, že já jsem byla nadšená. No. No, pak mě pozvali další pár zpěváků a to publikum prostě a tu energii, co dostávám na jevišti od kapely a z publika a ty emoce, které já můžu rozdát, tak ty v civilu vůbec nerozdám nikomu. Nejde. To nejde. Přes ten zpěv, přes tu muziku. Prostě jdou ven emoce a to je fantazie. Já se cítím potom tak uvolněná, uklidněná po tom koncertu, že potřebuji sklenku vína. Ne, ale to se nedá jinde sehnat. Jo? Ta emoce, která je s publikem. Je to tak. A když samozřejmě na vás čeká, má vás rádo, tak to je něco, co se nikde nedá získat. A je to možná to nabití, který vám tak prospívá. To mi chybělo. No, ale vám to tak prospívá, že je to na vás vidět. Ale to by stálo za to, že by se na vás mohli podívat genetici, čím to je? Nechtěla bych se nechat rozebírat. Ne, to oni z vás nechají, jenom si vezmou sliny a jdou s tím pryč. Fakt, no. Pak jsou na tom půl roku a pak přinesou hausnumera a vysvětlení. Ale oni pak řeknou, to je takovej rod. Že jo. Tím to končí jako recept pro druhýho, z toho žádnej nevyplyne. No. Tak já s ním soucítím, jeho pozice je podobná mý, ale no a pak jsem koukal. Máte stejnou věc jako já, že když v autě si pouštíte hudbu, takže řídíte podle hudby. Jo. To dělám já taky. Jo. Mě jednou chytli policajti v Benicích, když jsem jela a zpívala jsem si, bylo to nějak před nějakým vystoupením dva dny, a to já furt zpívám dva dny před vystoupením. Ano. A pouštěla jsem takovou rychlejší písničku svoji a tak čím rychleji zpívám, čím rychlejší věc, tak tím rychleji jedu. No, no. No a byla tam 40, jsem měla 65. No to jste ještě no, tak mi to stalo dost peněz a 3 body, takže to ne, bylo. Ale to já mám druhý hudby, který si vůbec ani netroufnu pustit v autě. Protože mě pak začne být hodně věcí jedno. Zejména je-li to rytmický dechy, nějaký funky, tak já pak mám pocit, že půjdeme nahoru s tím autem.
A kdyby přišel policajt, tak je to maškara, co chceš teď? No, ale a naopak zase, když si dám takovou nějakou tklivou hudbu nebo to, tak mám tendenci tak jako... Ubrat plyn. No ne ubrat, zajet někam do dvora, jenom tak tesknit. A padne na mě taková marnost z té jízdy a do toho, nedej bože, když ještě prší, tak mě to přijde jako pláč už. Jako má to na mě strašně silný emoční dopad v tom autě, obzvlášť, ona tam je docela dobrá akustika, jo. Když to člověk má. Auto hraje dobře. Auto hraje dobře a je tam taková jako příjemná intimní atmosféra na tu hudbu a když to ještě důní. A nejhorší je, když to auto jaksi má sílu a dáte si nějaký tenhle ten povzbudivý song, tak to může být životu nebezpečný. Je. Takže trošku se bojím, ale taky mě zaujalo, že to máte stejný, že jo? Jo. A vy sama řídíte dlouho, ne? Ráda. Ráda? Ráda, jo. Já jezdím ráda sama. A no, to s váma nemusí být tak jednoduchý, takhle, když sama jezdíte ráda sama. Ne, mě to dělá, já mám strašný požitek za volantem, když jsem úplně sama a třeba si pustím nějakou muziku, ale i když nepouštím nic, jenom si pustím rádio, tak strašně ráda jsem za volantem. No, tak nejlépe bez pasažérů. A doma taky vyhledáváte takovou si samotu občas? To ne, to ne. To ne, to mi ne. Já jo, ale nemůžu ji najít. To není zapotřebí. Takže za mnou pořád někdo chodí, co mi je, jako, ale... Aha. Já teďko vybízím k dodržování té vzdálenosti koronavirový. Že by se měla dodržovat i doma, no, ale moc jako s tím jsem neuspěl. Ne, ale takovou jako chvíli sám se sebou intimní, to já potřebuju docela často. Tak já jako taky, jo, ale... Já občas bývám sama doma, manžel má služební cesty na Slovensko, na Moravu a tak, takže jsem sama. Si, jsem prostě sama a je to skvělý. A těším se, až přijede. Dva, no, tak, ale ne, tak samozřejmě já to neberu tak, že jeden řekne, rozcházíme se, a ten druhý řekne, dobře, že to vznikne společně nějaký stav takovej, ale tak jsem si tak... Bylo to tak. Že jo? A v obou případech, ano. No. Čili trošku jako náročná jste, ne? Náročná, ale... Ne, to nevadí, to je dobře, ale na co? Já si myslím, že ano. Na co třeba? Na co je to dobře? Ne, na co jste náročná? Na co jsem náročná, aha. Třeba. Dejme na tomu... Na co jsem náročná? Takový zkušební den, jako náš první společný, jo? Jo. Já se probuzím před polednem v Kolovratech. A vy už vaříte teda, nebo ano. Jak je to? Vy jste v kuchyni, já se probudím, já zařu, Marie, seš tu? Taková kontrolní otázka. Žádná pusa. Ne, tak Žádný já ahoj, miláčku. No tak vy jste v kuchyni. Jo, aha. Tak on je 11 třeba. Aha. Takže my to máme na patra, takže jako kdyby na mě volal manžel. No, ne, tak jako... Jsi v kuchyni. Já bych se chtěl ujistit, miláčku, jsi tady, aby byste řekl, ano, jsem už v kuchyni. A teď by byla teda snídaně, že jo? No teď by byla, no kolem půl poledne. No tak dobře, tak v 10:30 třeba. A v kolik, chodíte spát? No, když se mi chce spát, no tak... Jo, takhle, aha. Později, třeba ve dvě. Jo, takhle. A vy jste taková ta, no, vy jste slavík, jo? No tak to já jdu v 10:30 spát. Jo, to je blbý. No tak to bychom se moc neužili. To je blbý, to bych vás musel přehodit, no. Na sovu, vy jste slavík. To nejde, takové... to nejde. To nejde? Ne. A já tako... jsem se nikdy za celý život nepřehodila. A vy chodíte spát v 10:30 a vstáváte v 6, jo, nebo v 7? V 6:30. Ježišmarja. No. A to bychom půl života se neviděli vůbec. To právě. Já bych prospal vaše nejlepší hodiny, ale... V tomhle tom bychom si až nerozuměli, no. No, tak to bychom někam zašli do poradny. No. No tak to poledne by byl klíčový okamžik, to bychom byli oba tak zhruba 50-50. Museli bychom akorát mít kompromis. A vy akorát unavená, čili bychom v poledne byli tak akorát. Vy byste ještě byla svěží, já už svěží. Takže bychom se... No ale třeba, jestli si ustel, jste na to háklivá? Na tyhle ustlání? No jestli já, no ne, na ustlání je dobrý, to jako... Ale abych já si třeba ustlal. Ne. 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 Tak to je dobrý. No, a teďko třeba po obědě... Ale já u nás se nestele, u nás se rozhazují peřiny. Ano. Aby to větralo, otevře se... Ano, já i kousek táhnu. A větrá se... Pak ji nechám, aby se tak napůl jako... Já mám rád ležernost, takže kousek jí tak jako... Aby bylo taky jasný, že jsem stál.
Jasně. Protože já, když vidím Ustlánu, já mám chuť si do toho lehnout. Já jsem tam měl i s miminkama, já když jsem ho měl v kočárku, tak jsem tam závistivě je furt koukal. Jak bych si tam do toho pobíjanu a taky bych koukal. No a tak pak bychom si dali oběd, na teď po obědě. Tak po obědě. Já bych se možná šel natáhnout někdy na chvíli. Někdy si dám taky, jo. Kdyby to dělám to... někdy taky. Taky, no, jo. Po obědě. No a pak bychom si pustili něco třeba v Telce. Třeba? Já myslím takovej den na flákatku. Ale šli bychom na procházku. Na procházku. Jo. No, tak já bych třeba pořídil pejska. A nebo pracuje na zahradě. To není třeba. A kdybych pořídil pejska? To není kdybyste třeba. Šla s pejskem, abych počkal doma? To ne, no tak dobře, jak bychom šli na procházku, ale jako jenom kolem domku to obejít, nebo... No, tak, kam až jdete? To je, já, tak my chodíme hodinu kolem... kolem Kolovratce. Po takových polních cestách, po lesíku a tak. Jo. Takže každý zpěláváme, každý den ne, jenom, ne, že manžel někdy není doma odpoledne. My se samotný nechce. No to chápu. Já potřebuju buď s člověkem nebo se psem. No. Jo, no, tak já bych sehnal nějakého pejska. Já nechci, já už nechci. Ne, tak dobře, ne. Tak bychom šli na procházku, no tak ne každý den, tak jednou za čas. No a mě na procházce vytráví teda. Jo. Pak bychom si něco dali, dobrýho. Pak bychom si něco dali. No a pak bychom si pustili nějaký Netflix nebo něco. Nějaký film. Nějaký film. Třeba. A vy byste přišla s tím vínkem. Jo. No, to je ohromný. Vy nepijete víno? No já bych ho pil s váma. Jo, takhle. No já piju, ale málo, málo. Málo. No protože já po něm hned usnu zase. Aha. Jako já ty činnosti, já toho nedělám moc a dělám to pořádně. Spím a jim, jako. Já mám tohle po pivu. Mně se po pivu chce spát. No, no, červené víno je takový povzbuzující. No, ale je něco, na co jste trošku alergická, co byste jako mě dopředu musela upozornit, ať si na to dám pozor? Ne. Není? Ne, celkem vůbec? Nic. Nic, ne. Jo. Ne. No, to je fantastický. Já jsem docela člověk kompromisu a tolerantní bych řekla, že jsem hodně. Jo. No, no. To až zabolí, že jsme se nepotkali dřív. No, tak... Měli jsme se potkat dřív. No, to je tak na písničku. Že jo? Jo, jo. Prosím vás, a ještě mě řekněte, vám vlastně psal písničky. Vlastně to bylo spojené hodně s Ostravou, že jo? Ano. Jak váš samozřejmě start, protože jste o tam tu, jak si přišla, ale i autoři Vikrent a podobně byli z Ostravska, že jo? Ano. A je tam je něco v té Ostravě takového specifického, mně to vždycky přijde a speciálně je to vidět na zpěvačkách paní Špinarová, teďko zase mladá farná, že jo? Ano. A je tam něco, co jinde nějak v Česku není určitá jedinečnost? Já nevím, jak to přesně nazvat, co si o tom myslíte? Já na to nemám úplně názor, ne. Já to sama moc necítím, ne. Ale Určitě tam je vliv Polska nějaký, protože jsme koukali hodně na polskou televizi kdysi dávno. Aha. A sledovali jsme kapely, jejich festivaly, zpěváky, zpěvačky. A strašně se nám to líbilo a viděli jsme, že dělali úplně jinou muziku a nechali jsme se tím asi trochu ovlivnit. Ano. A kupovali jsme taky desky, protože tam se mohlo, že jo, jezdíme do Katovic, do Krakova. No jo, to je pravda, jo. Takže je to kousíček a... Že já si myslím, pravda. Že to je vliv Polska trošku. Jo. A možná i Slovenska. Přes Slováci dělají taky trošku jinou muziku. Ano, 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 to je pravda. Jo, než se dělá v Čechách. A tam je vlastně souběh Polska a Slovenska. No, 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 no. Jo, to mě nikdy nenapadlo, ale je to něco, co mě jaksi je ohromně sympatický. A zjistil jsem, že mnoha lidem, nebo že si to všimlo víc lidí, že ta Ostrava je takový dodavatel a speciálně tak uspěvaček. Speciální, je to trošku jiný druh hudby, je to pravda. Trochu jiný zaměření. Jo, je to tak. A tohle hudba, třeba váš oblíbený film? Můj oblíbený film? Ach. Ale nemyslím teď, v poslední době. Já mám víc oblíbených filmů. Já jsem kdysi strašně milovala Bučka Siri a Sundance Kid. Jo, to chápu. No, to já taky. To byl nádherný film. No, to bychom si dali odpoledne. Tyhle, já mám docela ráda americkou kinematografii. Je krásný ten konec. Jo. Se ptá, jak se tam mluví, že pojedou krásný, no, ten je nádherný. Jak se tam mluví. No, no tak já myslím, tak, že bychom neměli žádný zádrhel, no. No uvidíme, uvidíme. Čili vy jste oba herci vlastně? Co tomu doma říkali, že kluci takhle budou herci? No, já si pamatuju, že jsem na základní škole
přišel domů a říkám, já bych chtěl jít na konzervatoř. Jo, jste se jak doma. Jsem řekl doma. A oni řekli, a teď na nic nehraješ. Nebo, jakoby, nebo ty chceš jít, já jsem hrál na klarinet, jako, a říkají, ty chceš jít jako na klarinet, na konzervatoř, to asi ne. Říkám, ne, na herectví. Aha, to se učí na konzervatoři. No tak jo, tak to zkus, protože vlastně nikdo si nedokázal představit, že by jako vyšly přijímačky, že jo? Ani já ne. Jako, že by vás přijali. Že by mě jako vzali, že jo. A tak já jsem tam šel a první, druhý kolo, pak mě přijali a jo, a chtěl jsem říct vlastně ještě jednu, to mi přijde, to mi vlastně přijde strašně zvláštní, že když jsem potřeboval přihlášku, protože tam se dělají přijímačky, že jo, dřív, v listopadu, už musela být odevzdaná přihláška, tak jsem šel, musel jsem jít za tomu se říkalo, vlastně výchovný poradce a ten měl přihlášky a byl to učitel, který učil dílny. Jako u vás na škole, výchovný na základní poradce škole, byl učitel, co učil dílny. Učil dílny, pan Žákovský se jmenoval. A Žákovský. Pan Žákovský. A to zní zlověstně celý ten příběh. A já jsem tam přišel že jo, do té dílny za ním, kde on seděl, a říkám, že bych potřeboval přihlášku na uměleckou školu. Ano. A on se na mě podíval a říká, Příkazky, drž se dlátka. Drž se dlátka. Takový říkal, optimista, tak, fanda. Dobře, ale potřebuju tu přihlášku. A on vám to teda potvrdil? On vyndal to z šuplíku, že jo, říká, okopíruj si to, přines mi to zpátky. A no a co tomu říkají dneska, tak? Ale tak jo, no. Tak přijali to. Už je to asi dobrý, no. Pak je další věc, tam vám už nestačím. Vy se budete teprve ženit, ale už máte partnerku a dítě, že jo? Ano. A byl jste dokonce u porodu, že jo? Byl. A byste tam chtěl, nebo? Jako na začátku. Takhle tady asi paní, jo. Jsem si říkal, že nedokázal jsem si to představit, tak jsme se o tom bavili, jestli. Já si to dokážu představit. Já to viděl ve filmu? No to já, jako, já jsem to natáčel. A já i ve filmu dokonce, jsem s tím měl problémy. Jako, už jako porod, ale bylo to teda totálně jiný vlastně. Ne, to totiž jako, ono se mluví o tom, že vztah dítěti podpořit, že no a to všechno chápu. A taky se musí myslet, jestli to není násilí na toho muže, protože on může být křehkej. To mohle. Já si tak vzpomínám, že vlastně. Byl jste při vědomí celou dobu? Já to nevím, ale jako jo, vypadalo jo. To, že jo. A jako podporoval jste ženu, nebo se starali o vás jenom? Já si pamatuju, že jsem tam jako zkoušel nějak jí rozptylovat a říkat nějaký vtipy, ale vlastně. Vy jste tam chtěl vtipy? No jako tak něco ze mě jako šlo, nevím. Jo, jako jo. No to člověk je napůl bezvědomí. A vím, že mi Veronka říká, prosím tě, nech toho, jo. Odveďte ho, pane doktore. Já jsem byl takže nedopad. Takže jsem podával vodu jenom v podstatě. Podával vodu a mysel přenášel. Ano. Ale já byl nedopatřením a já o tom nestál. Ten doktor to poznal a škodoli by mě nutil, abych u toho byl vlastně. A já byl celou dobu opřenej o něj potom. O toho doktora. Já měl tolik práce se sebou, že o porodu nic nevím. Já jsem se jenom ptal, jak je to daleko pořád. A mně to přišlo, že jako teď samozřejmě asi se mnou nebude souhlasit moje budoucí žena, ale mně to přišlo hrozně rychlý. Jo, ale to jste měl štěstí. No to jo, ale jako když jsem, pak to trvalo, že 8 hodin třeba, ale mě to, nějak to bylo takový, jako takový jiný jako stav. Ne, já totiž si nejsem jistý, jestli je to regulární, já chápu, když ten muž chce, nebo ta žena si to přeje a dohodnou se to, proč ne, ale no, když je to citlivá duše, jako třeba já, tak by měl mít právo ten muž říct, to je na mě příliš silné, drahušku. Aby jsem tam sebou nešvihnul a nespůsobil další komplikace. Tak mě jenom napadlo, jestli vy jste taky tenhle ten, co se tam těšil vyloženě. Já myslím, že my jsme dokonce na začátku se bavili o tom, že Verunka nechce, abych tam byl. Ale pak jsme to přehodnotili celý a já jsem no, tak si taky říkal, tyjo. Tak jo, tak někdy ta žena. Ale pak ono to postupem času, že jo, za těch 9 měsíců je pak jiná. Ano, to dobře. Ale tak vidíte sám, že to, co jste si připravil, se neosvědčilo, že jo, ty vtipy. No, nakonec tu ženu to ještě rozrušilo negativně, prosím vás, odveďte ho, nebo já to nemůžu poslouchat, no. No. Že jak to člověk, to jako co si tam má připravit za repertoár. No, jako my jsme tam měli ještě Dulu,
jakoby porodní asistentku, ano, jak se říká. A vy jste to rodili normálně, nebo takový to do nůše? Ne, normálně. Normálně. Jsou takový ty, jsou ty moderní vřece do nůše, zabalej ho do líka to dítě. Ne, no úplně normálně. Ve vodě, že jo? No. A bylo to... Vy jste rodili klasiku, jako? Klasiku jsme dali, no. A doktoři u toho byli normálně. Pevně oni některý tím úplně pohrdají, jako... Mám dojem, že tam přišla pak nějaká paní na konci, no. Jo. Jakoby to úplně v finále, jako to nějak zařídit. Jak paní? Jako doktorka nebo bylinářka? Jako paní, která měla ten den asi službu. Jo, já myslím, že přišla splnit přání tomu dítěti. Já vlastně... To nevím. Jaký máš přání, maličky? Jsem tady objednaná na 13. hodinu. Ne, tak ono se to vyvíjí, a to tak se zájmem sleduju, protože ono to někdy je zajímavý i jako jenom to sledovat. Je to dobrodružný, protože já jsem si všiml, že některé ženy tím pohrdají jako tou nemocnicí anebo tím standardním no. způsobem, že chtějí ten přírodní, co nejpřírodnější. Tak my jsme vlastně rodili v Podolí, nebo my jsme. Pak byl jste tam, hele, vy to můžete ano, říkat. A protože já bydlíme v Podolí, tak jsem si říkal, že to je tak ideální, že když náhodou třeba by se stalo, že bych, já nevím, hrál v divadle, takže by to došlo třeba pěšky. Nebo že by se tam odvezla sama, že to není daleko. Že to doběhne, to je, jako. Že se podrží a doběhne tam. Jo, no tak je to pravda, tak dřív to tak bylo, co nejblíž. Ostatně ono, když dneska na to dojde, tak taky to je co nejblíž, když začne žena nečekaně rodit. No a prosím vás, co budete točit teďko? Co teda, pokud samozřejmě odpadnou všechny ty blokace v rámci karantén? No, mám pocit, že bychom měli začít točit seriál pro televizi Prima. To jste dobře udělal. A ten se jmenuje Hvězdy nad hlavou. Ale já vlastně se přiznám k tomu, že teďka, jak se věnuju jako jiný věci, tak jsem zatím ještě nepřečetl ten scénář celý. Takže to mám v plánu. Já mám první den až někdy v červenci, takže do té doby je čas. Jo. Ještě. Ale vím, že mám hrát učitele. No to super, jo. Jakože vlastně, a vy vypadáte trošku. No, vyhořelýho učitele, který se odstěhuje na venkov. Prý. Jo. Tak vyhořelý, se těším, no. Vyhořelýho, no tak, ale to se hraje dobře. Myslím, že jo. No. To stačí 2-3 dny nespoň, budete vyhořelý jak kuchař, že jo. No a ona teďko je nová. Je nová. No a teďko, co byste chtěl dělat? Jaký máte úmysl v tom mírovým, poklidným čase, který nečekaně přijde? Ten byl dlouhý, ale ten čas. Ten, myslíte i ten covid, že byl dlouhý. Covid teďko necháme, be. Dobře, tak je to jednoduché. Je to jednoduchý, budu mít šňůru nějakých autogramiát. Ano, začal a něco jsem... s fotbalem byste měl teďka dělat, člověče? Studovat, teďka 18. června nastupuju školu, ano. No. UEFA B licence, budu, když to půjde dobře, tak bude ze mě možná trenér někdy. No to by bylo krásný, protože on já to těším. On jako ten váš, to fotbalový jméno je velký, tak byste tam trošku s tím měl možná pracovat. Měl bych. A musíte, jestli budete mít nějaký malý fotbalisty, na ně musíte i hodné. Právě ty děti, no právě proto jsem, proto děti nechci, jo. Ne děti, ale... Ne, jako by, děti mám, svý děti, ale jako trénovat. Na trénování. Na trénování. Dorostence. No, to taky ne, no. Ne, tak já jsem tu možnost měl trénovat malé děti a... Ne, to já bych ani jako nepovažoval za ideální. No, a skopne nechtě do nohy, byly hele. Byly tam takové věci, které nebyly pro mě přijatelné, protože... Ne, a tak jako jaký mladý kluky, juniory ne, byste chtěl? Ne, už bych chtěl chlapy. Vy byste chtěl chlapy? Tam si můžu říct jakoby naplno. No to můžete. Já nejsem diplomat, tudíž žádný pedagog, tudíž ty děti by to možná jakoby nějak... Jo, že bylo žena dospělý a odolný nějaký takový. Takový Spartani, malinko. Ale i tam budete muset Tomáši hledat takový způsob, jako, rozumíte? Jako... Ale to pojetí už je pak jiný, ale to vysvětlování těch určitých momentů a situací je už je pak jiný. Jakoby, tak... Můžu to podat jinak. No, můžu se zanadávat. Můžu... To, co byla ta vaše ohromná přednost v tom fotbale, to pak někdy může být trošku nedostatek v tom civilním životě. To nasazení, ta vůle. To je pravda. To však, to je pravda. Tak na to musíte trošku jako dávat bacha, ne?
Tak jako měl bych, ale pořád, jako odsud, podsud, pořád budu dělat tu svoji profesi, takže tam vlastně no, tam to zúžitkuju jako no. Úplně jako naplno. No a je na to šance teda, tak vy budete chodit na to do školy, školení jako trenérský. Ano, ano, a do finále, když budu teda udělám až do profi, tak je to nějaký 4 až 5 let, no. Jo. Takže to bylo fajn. A co jste tam dělal? Všechno, od chlebíčků až po chleby a koláče. A... No ale jako pomáhal s tím teda, nebo co? No sám vyráběl. Jako to jste se tak naučil za samozřejmě. Tu dobu? Samozřejmě. Ty bláho. Aha. jako i komplikovanější pečivo nějaký? No, tak Vánočku, to znamená tak jako Vánočku. Vánočku, všechno. Jako Vánočku, to splejtačku tuhle? Vlastně. Jste udělal, jo? Vlastně. A rohlíky a koláče, chodský koláče, takový ty velký. A bylo to fakt jako fajn. A pomazánky, pak jsem byl přeřazen, nebo jsem byl výborný, tak mě dali do lahůdek. Tak mě dali do lahůdek a tam ty ženský byly opravdu úplně fakt jako, říkali, to není možný, ty manuální takhle. Pracovník, jakože ty, to, hned jsem jel, hned. Pardon. Ale opravdu. Vy jste řekl, ty ženský byli, říkali, to není možný, jak jste udělal. No to jsem dělal. To říkali to jako na základě vaší práce, nebo když jste přišel? No poznali tohle, že jsem šikovný, asi no, protože jsem dělal tohle. To není možný, podívej na řepku. No, já jsem to chtěl jako být tímhle výrazně. Ne, tak... Ne, já myslel, že jste ani nepracoval. Manuálně. Že byli nadšený, když jste přišel. To taky. No a teď čili, jako dá se říct, že jste to prošel docela bez konfliktu, tak oni taky by vás asi nepustili, kdybyste tam měl nějaký velký konflikty, že jo, nebo něco. Tak, aby... No, a vy jste předtím měl už ten nějaký veřejný práce, nebo měl, co? Měl. No, tak dost už ne si. Ty jsem si od... Ano, tak no. Tohle byla to poslední zastávka, která... No, tak to byl taková kapitola jedna. Jo. A teď už... Která je uzavřená a... No to jsme tady trošku posledně naznačovali, taky pak jste to odevřel na novo, ale... Já vím, ale tohle už, to je z jiného ranku trošku, jo. To už je jakoby opravdu poslední stádium nebo poslední zastávka v lidském životě, kde jako když se dostanete úplně na to úplný dno, pak už nic jakoby jiného není, jo. No. A když vás tohle to nenastartuje k lepším zítkům, tak jako už pak už nic jiného není, jo.